Teplice Hradec 0-1. Jediný gól v zápase a podívejte se, jaký. Má ho na svědomí Tomáš Grigar, vele zkušený gólman, 41 let, 20 ligových sezón. A on si, zdálo se mi, když se na něho vyřítil Daniel Vašulín, že si jako bral větší rozběh, jo? Že jako odstoupil o dva kroky od toho balónu a pak už reagoval pozdě. Je to hrozný, že dostat takovýhle gól. No, pro gólmana tohle je snad nejhorší, protože si to každý pamatuje a strašně dlouho. Fakt si to všichni budou pamatovat hrozně dlouho. Pro Teplice snad jediný, že to neznamená nic jako extra závažného, že vypadali nebo oboje o titul, že jo. Ale bohužel k jeho osobě to budou hodně přirovnalo. Čekal. Myslím, že hodně golmanů teďka dostává, nechci říct, že podobný góly, ale takovýhle zbytečný, protože to nechcou jenom tak odkopnout. Jo? Petr Schmeichel, to si pamatuju, tomu zdal malou domů. On to kopl, vole, na druhý stadion a ještě ti dal po tlamě. Jo, že, a dneska ten fotbal je jiný. Oni to chcou hrát s tím golmanem. Vy to hrajete podle mě, vy jste to možná úplně začali jako hodně. To mně přijde, že hrajete skoro ve velkým vápně futsal. A ty kluci na to někdy dojedou, no tak Grigar si to už asi bude pamatovat do konce života, no. Hele, já bych řekl, že lidi už si na to zvykli, na takovýhle góly. Jo. Tím, že jako vlastně... Už to není taková ostuda. Už to není taková ostuda. Tím, že vlastně to po nich chtějí, po těch brankářích, aby hráli, tak když se to občas stane, tak ty trenéři i ty fanoušci to jako akceptují, že dřív, kdyby jsi dostal takovýhle gól, tak to bylo daleko, daleko horší. Teď je to takový, jako tak jsi dostal, tak co, tak se nic neděje. Je to tak, že ty jako útočník si vyčíhneš toho gólmana, víš, ten je v tom dobrý, ten je v tom horší, tak se snažíš ho dostávat pod tlak? Tak dostávám před zápasem informace, že třeba je slabší nohama, třeba má slabší pravou nebo má slabší levou nohu. A tak ty informace jako útočník dostávám a chtěl bych dát takových gólů spoustu. No. Jo. No a jak to je pak od vás směrem ke gólmanům, když dostane gólman hloupej gól? Jako nadává se gólmanům nebo ne? Nebo neskouš, ne. Jak říkáš, Míca, se to přechází? Gólmanům se nenadává, ti vlastně po nich to, jak jsi to říkal, tak po těch gólmanech se to chce a oni nám tím pomůžou v té rozehrávce, že nalákají na sebe ty protihráče a potom my vepředu jsme víc volnější, takže se to po nich chce a pomáhají nám tím. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.